Posloucháte odpolední M Radio s Alex a mě je velikou ctí přivítat u nás ve studiu folkového písničkáře a trnavského krále Babiho Daňka. Dobrý den. No já vás všechny zdravím, no i vás samozřejmě. Děkuji, děkuji. Mám velikou radost, že se s vámi poznávám. Chtěla bych se zeptat úplně na začátek. Vy jste Stanislav Daněk, říká vám někdo Standu ještě? Jistě, rodina mi říká Stando. Mhm. A blízcí přátelé, no, já jsem jinak Stanislav Jan. Vy jste Stanislav Jan. Daněk, Stanislav Jan. Mm-hmm. To bylo v době, kdy ještě byly jména po kmotrovi se dávaly. Mm-hmm. Já jsem se zmínila před chvílí v medailonku, nebo co mě zaujalo je, že vy jste delší dobu pracoval jako řidič sanitky. Jak jste se k tomu prosím dostal? No, já jsem vlastně vyučený u černého řemesla. Ano. A vlastně dlouhou dobu jsem se tím živil. Mm-hmm. Ale on se ten materiál okouká, je to takový, prostě člověk se naučí ty základní postupy, ta technologie se nemění, materiál se nemění, takže už je to potom trošku nuda. Mm. No a tak jsem říkal něco s lidma. A nejspíš ven někam, že jo, takže točit volantem a tehdy se uvolnilo místo na sanitkách, no tak jsem prostě rok vozil hygieničky a takový ty kontrolorky stationem, že jo, no a pak jsem dostal sanitku a 8 let jsem nosil nosítka. A můžu se zeptat, to je docela takový jako náročný asi povolání, když člověk jezdí pro zranění lidi nebo nemocný lidi. I přesto nevzpomínáte si na nějakou jako vtipnou historku nebo... Veselou historku ze sanitačení. No. No já přemýšlím, no tak až tak veselý to nebylo, já jsem dostal jízdní příkaz pro nějakého pacienta do Trnavy, což je obec kousek od Zlína, no, tak jsem jel do Trnavy a říkám tomu pacientovi, otevřu okénko, říkám, tak kde to tady je? A on říká, na Slovensku, prosím. Krásný. Babi Daněk dnes ve studiu odpoledního M Rádia, za chvíli budeme pokračovat.